Dobrý den, takže já vás vítám u dalšího dílu našeho seriálu. Dnes si ukážeme jednotlivé prostředky sebeobrany a jak je použít. K tomu, abych to mohl demonstrovat, tak jsem si přivedl tady sličnou asistentku, na které budu demonstrovat, jakým způsobem ty prostředky použít. Většina lidí mi vyčítá, že neustále biju chlapy, takže dnes jsem si přivedl krásnou ženu a na ní budu demonstrovat techniky sebeobrany. Posledně jsme si povídali o sofistikovaných prostředcích, povídali jsme si o improvizovaných prostředcích, takže já udělám takový vhled do toho, jak použít sofistikované prostředky, jak použít ty improvizované prostředky. Samozřejmě ta škála je široká, takže jsem byl nucen vybrat pouze některé z nich. A první, čím začnu, tak budou ty sofistikované a bude to obranný sprej, pepřák, kastr, je jedno, jak tomu říkáme. Já si vezmu do ruky tento cvičný, protože už jsme se o tom bavili, že pokud se ukazují ty techniky, cvičí se, je důležité, aby ten obránce nebo obránkyně si osahala ten sprej, jakým způsobem se používá a na jakou vzdálenost zhruba. Nebudu ho ani mačkat, jenom ukážu zhruba na kterou vzdálenost. Tady ta lahvička uvádí se, že ideální vzdálenost jsou zhruba 3 metry. No, takže pokud se postavíme zhruba na nějakou takovouto vzdálenost, můžete použít ten obranný sprej. Co je důležité? Ideálně zasahovat obličej, popřípadě tady hrudník toho útočníka. Proč je to důležité, tahle oblast? Samozřejmě zasahujeme sliznice, zasahujeme oči. Pokud on se nadechne toho oleokapsicinu, začne to i v těch sliznicích pálit. Pokud ho zasahneme na hrudník, zase stoupá to nahoru, nadechne se. Je to ideální věc. Samozřejmě pokud budeme kasrovat kdekoliv na těle, nemusí ten účinek být takový. Takže doporučuji, zásahová zóna je obličej, popřípadě tady ten hrudník. Pokud se stane, že i přesto, že nastříkáte celou lahvičku na toho útočníka a on pořád pokračuje proti vám, tu lahvičku držíte, snažíte se uhnout a popřípadě tlouc zase do obličeje nebo do hrudníku. Ideálně do obličeje, protože pokud ho tam trefíte, obličej je překrvený, udělá se tržná rána, zaleje se obličej, oči krví, útočník se snaží si oči protřít, ještě ho štípou, teď tam má krev, většinou je po boji. Takže dá se použít i skutečně k tomu, že ho praštíte do obličeje. Primárně to určené samozřejmě k tomu, abyste použili ten sprej, popřípadě ho zahodili a utíkali, co to půjde. Samozřejmě pokud jsme méně pohybliví, nemůžeme utíkat. Nakastrujeme, voláme o pomoc, snažíme se dostat z dosahu toho útočníka jakýmkoliv způsobem. Takže to máme používání těch pepřových sprejů a úplně stejně se dá použít jakákoliv voňavka. Bavili jsme se o tom, že nemusíme mít přímo ten pepřák, ale můžeme mít voňavku. Zase nasměrovat na obličej. Co je důležité, pokud půjdete v noci ve tmě ulicí a budete mít ať už voňavku, nebo ten pepřový sprej, nebo obranný sprej, vždy si to umístěte do ruky tak, abyste tu trysku, která stříká, měli skutečně směrem od sebe k tomu útočníkovi. Není nic horšího, než když máte někde po kapsách kasr, teď ho vytáhnete a zmáčknete to a zasáhnete sami sebe. Takže určitě vždycky nasměrovat na toho útočníka. A zase můžete tímto způsobem krouživým, pokud máte tekutou střelu, jenom namíříte, zmáčknete. Někdo používá ukazováček, někdo palec, je to celkem jedno. Jo. Útočník se přiblíží, zase udeříte ho do obličeje, jo, a snažíte se utéct. I ta voňavka má poměrně velký účinek. Kdo to vyzkoušel, může to být voňavka, může to být lak na vlasy. Kdo vyzkoušel někdy a nadech se, když tam je lak na vlasy, tak víte, jaký je to účinek. Takže je to stejně účinný jako ten kasr. Takže to máme tyto prostředky. Pak jsme se bavili o tušce nebo taktickém peru. Je jedno, samozřejmě tohle je sofistikovaný prostředek, který si můžete pořídit, tohle je improvizovaný prostředek. Je jedno, co použijete, jestli je to fixa, tuška, propiska, taktické pero, je to celkem jedno. Ukazovali jsme si dva způsoby držení. První byl držení tímto, takový kobutan, to znamená na každé straně vyčuhuje kus tušky. Jak to používat? Nedoporučuji, protože většinou ženy mají křehčí ruce, abyste dávali údery na obličej a drželi tu tušku. Doporučuji jeden způsob, popřípadě takový improvizovaný hák, druhý způsob. To znamená tlouc tímto způsobem takový kladiva. Zásahová zóna je obličej, hrudník. Popřípadě, pokud na vás ten útočník šahá, poprosím, můžete útočit na ruce, na měkké tkáně, popřípadě sem. Jeden způsob útoku je, že děláte údery,
Další způsob jsou takové motičky, že trháte. Po případě, když si na nic nespomenete, tak jenom tou tuškou jedete. To samé po obličeji. Jo, děkuji. Takže děláte buď tržné rány, nebo údery. Druhý způsob držení byl ze zhora. To znamená, že mám pevnější úder a tady bych to používal skutečně takový motičky. Ve chvíli, kdy budete mít tušku, útočník na vás sahá, útočí, zase můžete na ruce, na obličej, na krk, na hrudník. Pokud budete útočit na obličej, zase zaleje se mu obličej krví, je po útoku. Pokud budete útočit na krk, je tam velká možnost, že ho zraníte tak, že mu poraníte krkavice, bude tam velké množství krve. Samozřejmě snažte se vy dostat do bezpečí, pak mu přivolat eventuálně pomoc. Zase dotýkáme se trošku právní stránky té věci, nicméně tušku můžete použít jakýmkoliv způsobem na toho útočníka. Co nedoporučuji, je třeba do zad, do nohy. Pokud bude mít plavky, tak ano. Pokud bude mít kalhoty, bundu, ten účinek se snižuje. Jo? Takže skutečně tu tušku používat víceméně na obličej, hrudní, krk a ruce. Takže máme tušku. A další věc, kterou jsem uváděl, tak byl časopis, noviny, letáky a zase několikero možností použití. Pokud je srulujete, zase budeme držet jako kubotan, to znamená z každé strany, nám vyčuhují ty noviny, tak to můžeme používat podobně jako tu tušku. Zase zásahová zóna, hlava a obličej, krk, popřípadě když na vás sahá, zase můžete použít na ruce, jo, na svaly tady, popřípadě sem. Někdo doporučuje, že se používají i nejrůznější páky nebo strhy, děkuji. Můžete použít, ale já si myslím, že nejjednodušší je prostě tlouct. Jedna výhoda, pokud to držíte tímto způsobem a on vás, nedej bože, bude třeba chytat za krk, že vás bude chtít škrtit a teď jste se ocitli tady vevnitř, můžete útočit buď na obličej, ale úplně nejjednodušší je vzít to ze spoda a zaútočit na genitálie, vrazit mu prostě noviny mezi nohy. Jo, děkuji. Ty noviny jsou hodně účinný, hodně to bolí. Klidně můžete doma vyzkoušet, ale opatrně, pokud budete někoho tlouct, abyste mu neudělali úraz. Takže jeden způsob držení. Druhý způsob držení, já si vezmu jiný časopis. Je to, že si uděláme takovou prodlouženou ruku, srulujeme noviny, máme poměrně silný svazek. Samozřejmě, kdo použije telefonní seznam, hůř se to ruluje, dneska už telefonní seznamy moc nejsou, nicméně stačí obyčejný noviny, časopis. Máme prodlouženou ruku a můžeme používat dvěmi způsoby. Buď tu prodlouženou část, zase tlučeme do obličeje. Tady doporučuji, pokud to máte, ono to nejvíc svádí k tomu dělat tyhle údery. Což je dobře, protože mu buď to dáte facku, anebo ho trefíte na ucho. Pokud trefíte toho útočníka na ucho těma novinama, ztrácí stabilitu, narušíte mu to centrum stability a ten útočník většinou padá a už nechce útočit. Osobní zkušenost. Jo? Ženy, pokud mě trefí na ucho, tak opravdu vyřadí člověka z boje. Takže to je jedna možnost. Druhá možnost je, že si to chytneme. Takže kus novin čouhá ze spoda, tady máme prodlouženou část. A můžeme bojovat jak spodkem těch novin, zase útočíme obličej, krk, popřípadě, když na vás šahne, zase na ty ruce. Jo? Můžeme používat i tu prodlouženou část, zase tlučeme, popřípadě vidím, že na mě chce sahat, můžu jít ze spoda a udeřit mezi nohy. I tenhle úder do obličeje je poměrně nepříjemný a ten útočník zjistí, že nejste snadná oběť a třeba ten útok vzdá. Nikdy nic není stoprocentní, ale pořád zvyšujete šance na svoje přežití, popřípadě, abyste nebyli okradeni nebo nedošli k újmě na zdraví. Takže určitě použít noviny, časopis. Poslední způsob. Jestli někde takhle čtete a přijde někdo, kdo vás začne obtěžovat, úplně nejjednodušší je, pokud ten časopis držíte a teď ten útočník jde blíž k vám, klidně pojďte, tak mu to vrazíte do obličeje. Ve chvíli, kdy mu to vrazíte do obličeje, tak můžete samozřejmě přidat druhou ruku a plácnout. Je to strašná rána, jednak ten útočník nevidí, protože má noviny na obličeji, vy to tam držíte a přidáte druhou ruku, což je strašně bolestivý. Většinou zlomíte nos a ten útočník vůbec neví, co se děje a vy máte čas zmizet, popřípadě si přivolat pomoc. Takže můžete použít i otevřené ty noviny. Někdo si možná pamatuje, ve škole dělala se taková legrace, koupili se čerstvé noviny, vzali se, někomu se vždycky takhle třeli po obličeji, on měl chudák tu barvu celou po obličeji, byl takový šedivej. I v dnešní době se to stává, ty barvy jsou takový, jaký jsou, nicméně co je důležité, že mu to tam připlesknete, držíte a dáte další úder. Je to poměrně jednoduchý, bolestivý a účinný.
Takže to máme časopis. Děkuju. Pak jsme si ukazovali knihu. U té knihy jsme si ukazovali dva způsoby držení. Jeden byl za hřbet té knihy tímto způsobem. Další byl, že ho držíme tímto způsobem, takovou prodlouženou ruku, takovou facku. Nejprve ukážu za hřbet té knihy tímto způsobem. Jedno velké upozornění, pokud se dostanete do ohrožení života nebo zdraví, nebo bude někdo ohrožovat vaši rodinu, vy budete mít tu knihu a budete ji používat k obraně, je velká pravděpodobnost, že toho útočníka fatálně zraníte, popřípadě mu způsobíte smrt, protože ta knížka je těžká, ještě budeme útočit na citlivý místa, takže skutečně se to stát může. Jo, ale to už se dostáváme se do právní stránky té věci. Nicméně kniha, já tomu říkám kreditní karta. Představte si, že ten útočník je takový bankomat, vy držíte v ruce kreditní kartu a co s ní? No tak ji použijete a někam ji zasunete. Ideálně pokud mu ji zasunete do obliče, to znamená do pusy, popřípadě na krk. Tady u toho útočíme na ohryzek, je tam velká možnost toho, že to útočníka zraníte nebo zabijete. Jo? Ale pokud vám jde o život, samozřejmě používáte k obraně všechno, co máte po ruce a při ruce. Takže kreditní karta tímto způsobem popřípadě sahne na vás, zase můžete použít tím, že tu knihu použijete k úderu. Nebo máme ty rohy, tak můžete mlátit tímto způsobem přes ruce, přes ty svaly, přes obličej, jo, popřípadě můžeme z boku. Mám radši tohle držení ty knihy, protože je pevnější. Nicméně dá se i na tělo, je to poměrně bolestivý. Jak já říkám pro fajnšmekry, když už to držíte a on na vás útočí, že vás chce osahávat nebo cokoliv a máte tu knížku, máte ji dole, tak mu ji tam zasuňte jako kreditku. Jo? V podstatě ho praštíte mezi nohy, je to obrovská bolest, knížku tam klidně nechte, utečte. Další možností je prodloužená ruka, to znamená používat to jako facku. Asi vás napadne, že útočit na ucho, na obličej, na ty ruce to moc nefunguje, můžete to používat samozřejmě i tímto způsobem. Já doporučuji, pokud na mě ten útočník šahá, tak si tu knihu dám tady nahoru a pak mu tam pošlu obrovskou facku. Pošleme to zase na ucho, to znamená centrum stability naruším, ten útočník většinou padá, vy se můžete vzdálit do bezpečí, takže to je použití knížky. Má to ještě jedno specifikum, pokud by někdo chtěl vás škrtit, jenom poprosím, a vy držíte tu knihu, ať už tím nebo tím způsobem, tak samozřejmě můžete tlouct do toho obličeje, ale úplně opravdu nejjednodušší je, tady jsou ruce, a co se děje tady dole, tak téměř není vidět. Jo? Je to takový kouzlo toho mozku, protože vnímá horní polovinu, ale už nevnímá ten spodek. Takže to využijte, máte to, tak to tam prostě zasunete. Jo? Poměrně razantně a je po útoku, takže ideálně, musí to být rychlý a účinný. Takže kniha, děkuji. Pak jsme se bavili o hřebenu. Je úplně jedno, jaký budete mít hřeben, samozřejmě někdo má větší, menší. Ženy používají takový ty kartáče, vypadá to jak ježek. Co je důležité, že ten hřeben má ostny, ať už tady, nebo na té hlavní části. Držení zase můžeme využít kubotan, to znamená, mám obě části, které používám. Kam útočím? Obličej, krk, hrudník, ruce, můžete použít v podstatě celé tělo. Problém je, pokud bude mít zimní bundu, bude mít nějaký těžký kalhoty, tak to nebolí. Jo? Takže pokud bude teď v létě jenom v tričku, v kraťasech, klidně používejte na celé tělo. Zase můžou být tyhle údery do obličeje, popřípadě použít tuhle část, takhle sjedete, krásně mu učešete obličej, jak my říkáme. Ve chvíli, kdy to vezmete, zkušenost, podrápete mu obličej, zasáhnete oči, roztrhnete mu nosní dírky, začne ten člověk silně krvácet, zalejvá se mu obličej krví, zase je po boji. Jo? Takže to je jeden způsob. Druhý způsob může být, že to držíte tímto klasickým způsobem a děláte v uvozovkách, že se bojíte. Ten útočník na vás postupuje, vy se bojíte a vy si to chytnete tímto způsobem. A když je blízko, tak mu to vrazíte do obličeje. Jo? Ideálně na oči, na nos, na pusu. Ve chvíli, kdy tenhle úder uděláte, můžete zase ještě trhnout. Je to nepříjemný, bolestivý, takže klidně tímto způsobem obou ruč vrazit do obličeje. Stejně tak se dá hřebenem útočit samozřejmě na ohryzek, buď to můžete jenom tak přejet, nebo to tam vrazit. Zase počítat s tím, že toho útočníka zraníte, nebo ho i zabijete. Ale bavíme se o sebeobraně v rámci nutné obrany, po případě krajní nouze, takže určitě využít všechny prostředky, které máte k dispozici. Takže to je hřeben.
Když vás uchopí ten útočník, ať už tímto způsobem, zase máme ten hřeben, nesnažte se dávat ty ruce nějak zvnějšku, ale využijte toho, že to máte. Pokud je jenom v tričku, klidně mu můžete sápat tady po rukou, což je hrozně bolestivý, nebo mu prostě utěšete ten obličej od zhora dolů. Jo? Klidně ho můžete vzít takhle komplet, je to bolestivý. Pokud vás chytne oběma rukama a máte ten hřeben, zase vražte mu ho do genitálí. Jo? Je to rychlý, účinný a je po boji, takže to máme hřeben. Tak. A já si tady vemu posledních pár věciček, které jsem zmiňoval. Jedna z nich byl krátký deštník. Upozorňoval jsem na to, že pokud použijete krátký deštník, tak zase může dojít k jeho zničení. Nicméně stojí to za to, pokud se máte ubránit. Jdete zase setmělou ulicí, vezmete si deštník do ruky. Buď to držíte zase jako kubotan, to znamená oba konce vyčuhují, nebo ho chytnete tímto způsobem, popřípadě si ho vytáhnete. Takže ukážeme si pár způsobů. Moje doporučení je jedno, kterou stranu použijete. Já doporučuji tu s těma drátama, to znamená otočit si to tak, abyste to držadlo měli směrem k sobě. Tady mám ty dráty, mám tam spoustu takových těch věciček. Některé deštníky mají ještě takovou špičku tady malou, takže proto a zase obličej, krk, hrudník, popřípadě, když na vás šahá, jedna ruka, popřípadě druhá ruka, mám to tady dole, vražte mu to klidně zase mezi nohy. Zase tímto způsobem. Dá se používat samozřejmě i k takovým obloukovým úderům, které jsou ale těžší a pokud nemáte flexi těch ramenních kloubů, ne vždycky to musí být účinné. Pak to můžete chytit samozřejmě způsobem, že to držíte jako tu tušku, takovou prodlouženou a zase jsou tam hrozný údery do obličeje, můžete útočit na klíční kosti, podklíční jamky, hrudník, na hrudní kost, což poměrně taky bolí, když udáte takovou motiku, popřípadě zase mezi nohy na ruce. Jo? Pokud se ho bojíme hodně, útočníka, tak si tu vzdálenost prodloužíme. V tomhle případě bych to používal skutečně jako hůl a tlouk bych zase obličej, ze strany ucho, popřípadě krk, ruce, nebo to můžete použít tak, že ho bodnete. Jo. Pokud budete toho útočníka bodat, do břicha ho to sice trošku zabolí, možná se ohne, ale já doporučuji zase obličej, popřípadě rovnou genitálie. Jo. Můžete ho tlouct hlava, nehlava, útočník si to většinou rozmyslí u toho deštníku. A zmiňoval jsem ještě jednu věc u těch deštníků. Pokud ten deštník máte tímto způsobem nějak připravený a teď vidíte, že ten útočník chce jít na vás, tak ho můžete proti tomu útočníkovi roztáhnout. Nám z toho lítají kousky. Nicméně roztáhnete to, krejete se, ten útočník má tendenci pořád jít po vás. Jo? Klidně chytněte ten deštník, jo? Chce jít po vás, vy se tam bráníte, tak mu ho nechte potom v ruce a utečte. On se bude zaobírat deštníkem, vy budete v klidu. Můžete se za něj schovat, nabodnout toho útočníka. Samozřejmě ten deštník není tak pevný, ale na chvíli to pomůže a většinou toho útočníka i zasáhnete. Takže to máme deštník. Nejoblíbenější zbraň. Žen, dámská kabelka. Zmiňoval jsem, kolik váží průměrná kabelka, co se v ní všechno nosí, že tam je kovadlina, rtěnka, jsou tam voňavky, hřebeny. Průměrná váha 2 až 2,5 kila. Jo, to je takový běžný. Jsou i výkyvy, že kilo a půl až 4 kila. Záleží, co v tom skutečně nosíte. Nicméně úder tímhle břemenem do hlavy znamená, že toho útočníka vypnete, uděláte mu otřes mozku, způsobíte mu opravdu těžké zranění. Buď to držíme tak, že kabelku nosíme tímto způsobem, některé ženy nosí ty větší kabelky tímto způsobem. Teď je otázka, pokud vidím, že na mě někdo jde a jsem schopen zareagovat na ten útok, můžu si tu kabelku vzít do ruky, držet ji tímto způsobem. Ve chvíli, kdy útočník útočí, vedu útoky zhora na hlavu, ze spoda přes obličej. Popřípadě, když mám těžkou kabelku a nosím ji tady dole, tak využijte toho, že ten útočník jde, chce jít po vás, tak mi ji pošlete mezi nohy. Jo? Je to asi nejjednodušší prostě ji tam poslat, břinknout, pak utíkat. Další možností je, že pokud máte kabelku, nechcete o ní přijít, tak si ji držíte tímhle způsobem. Útočník na vás jde, útočí a vy mu to vrazíte do obličeje. Přesně tímhle způsobem. Ve chvíli, kdy to má 2,5 kg a vy to tam vrazíte, tak to poměrně bolí. Další možností je, že pokud to tam vrazíte a on vám tu kabelku chytne a teď ji drží, tak mu ji nechte v rukou, povolte si vlastní ruce a buď tomu dejte ránu sem, po případě ránu mezi nohy. Úplně si uvolněte ruce. Je to trošku psychologie boje, protože pokud se budeme o tu kabelku tahat, tak ten útočník ji chce. Tak chvilku mu nabídněte, že se bráníte,
Pak mu tu kabelku pustá, ve chvíli, kdy ji pustíte, tak prostě udeřte, zaútočte na obličej, popřípadě ho majzněte mezi nohy. Nedoporučuji zatím kopy, i vzhledem k tomu, že vlastně děláme sebeobranu teď pro seniory, snažte se pevně stát na zemi, jakákoliv nerovnováha, nestabilita může znamenat to, že vy prohrajete. Takže mu nechte kabelku a ještě mu naložte. Ideální věc. Děkuju. A poslední, co jsme zmiňovali, byly hole. Buď mám hůl, kterou mám skutečně k tomu, že ji potřebuju, protože se opírám, popřípadě mám nějakou vycházkovou hůl, kterou mám takovou doplňkovou, módní doplněk a skutečně mi i pomáhá. Jenom ukážu. Pokud mám tuhle hůl, potřebuji a potřebuji stát stabilně, tak jsem zmiňoval jednu techniku a to bylo útok na nárty toho protivníka. To znamená, pokud jsem tady a on útočí, tak se snažte zasáhnout ty nárty. Jo? Popřípadě někde sedím, on ke mně jde, imituju, že sedím, tak ho tam majzněte. Zkušenost, skutečně mu rozlámete ty kůstky. Jo? Kdo měl někdy zlomený prsty na noze, tak ví, že pokud se nemůžete opřít, tak ztrácíte stabilitu. Tohle je to samé, pokud mu rozmlátíte ty kůstky na noze v těch prstech, tak ten útočník nemá šanci. Další možností, která vás asi napadne, je, že do něj budete tímhle způsobem píchat. Má to jednu nevýhodu. Je to dlouhý, pokud ten útok nebude razantní, tak ten útočník má tendenci vám po té holi šahat. Jo? Různě jí sklepávat, popřípadě chytit oběma rukama, tahat vás. Tak ve chvíli, kdy to chytne a tahá vás, tak se nechte klidně přitáhnout za tu hůl až k němu. No a teď máte zase širokou škálu, kterou jsme zmiňovali, buď máte něco jiného v ruce, nebo mu zaútočíte na ucho, nech tam mu rozškrábete v obličej, cokoliv. Takže klidně mu tu hůl nechte potom v ruce, on je zaměstnaný holí, vy můžete použít ruce. Jo? Takže to je ideální používat tu hůl. Pokud chcete ještě jeden útok nebo obranu, jsem tady, nejsem schopen tu hůl zvedat moc vysoko, používám ty nárty, anebo ho prostě majznu mezi nohy. Jo? Buď ze spoda, anebo ho tam píchnu. Je to poměrně účinný. Zase můžete si doma vyzkoušet, jak moc potřebujete tu hůl k vaší opoře, jak moc ji můžete využít k sebeobraně. Vždycky ty prostředky používejte s rozumem a tak, abyste neohrozili sami sebe. Jo? Ta škála je široká, můžete použít samozřejmě talířky, můžete použít všechno, co máte kolem sebe, ale systém té obrany je v tomhle. Zmíním poslední věc k té sebeobraně. Techniky jsou takový vedlejší. Co je důležité, je vaše psychika, to znamená ustát ten útok a snažit se ubránit. Ode mě to bylo všechno, takže dneska se s vámi loučím. Děkuji za pozornost, děkuji své sličné asistence a třeba se uvidíme u dalších dílů. Děkuji.